soutěž o nejoblíbenější postavu z filmu Deadpool a Wolverine. Já jsem z toho filmu ten oblíbenější, Deadpoola nemá nikdo rád. Proč mají Wolverine jako všichni radši? A ten, kdo vyhraje tuhle soutěž o nejoblíbenější postavu, tak bude hlavní postavou i v dalším filmu Deadpool a Wolverine. Já bych ho chtěl porazit. Wolverine, vem si mě! Až vyrostu, chci být jako ty, Wolverine, jsi mnohem lepší než ten smraďoch Deadpool. Proč jako mají všichni radši? A jak jako smraďoch? Takhle o mě nemluv, jsem hned tady. Smrdíš. Já nesmrdím a myslím si, že jsem mnohem víc cool než ty, Wolverine, takže mě hned pust na pódium, protože tohle místo patří mně. Já bych měl být výherce soutěže o nejoblíbenější postavu z filmu Deadpool a Wolverine, takže padej. Hele, ty nevíš, s kým si zahráváš. Hned padej dolů. Všichni v tomhle publiku mají radši mě. Mám ti dát takovou bombu, že se tady už neukážeš. Ty mi chceš dát bombu, jo? Tak pojď. Já se tě nebojím, jakože se Deadpool jmenuju. Ty se až moc dovoleš, Deadpoole. Bam! Naštěstí tady si můžu koupit mnohem lepší Deadpool obleky, takže mě budou mít lidi radši a budu lepší než Wolverine. Každopádně, kolik mám peněz? Já mám jenom 1 korunu, to není zrovna nejvíc. Dobrý den, pane, přál byste si nějaký lepší Deadpool oblek, ten váš je fakt trapný. Jo, přál bych si nějaký lepší, mám přesně 1 korunu. Na jaký z nich mám? No tady vpravo můžete vidět ten nejdražší, který stojí 100 milionů korun a ten je v tomhle tom luxusním balíčku. Za 1 korunu máte na tento úplně nalevo. Jo, tady na tohle Lego Deadpoola, fajn, no, tak já ho beru. Jak to vypadám, takhle tam nevypadám moc hustě. Jsem Deadpool, jo, mám tady ty katany, ale když jsem z Lega, Wolverine má pravý sval a vypadám hustě, vypadám jako nějaká hračka, i když já prakticky jsem hračka. O můj bože, musím něco vymyslet, abych vydělal víc peněz. Takhle jsem možná ještě trapnější než předtím. No, to není možný. Ahoj, Lego panáčku, pojď za mnou. Jakýho Lego panáčku, jak mi to říkáte, paní? Ona tady má docela hodně peněz. No, co chcete po tomhle Lego panáčkovi, paní? Líbím se vám? Víte, kdo já jsem? No, Lego panáček, ty jsi nějaký božek stavitel, nebo tak něco, ne? Božek stavitel, co to mě říká za nesmysl? Já jsem Deadpool, jeden z nejlepších superhrdinů na světě. Ne, žádný božek stavitel, co staví baráky. No, co po mně chcete, paní? Nemám na takovýhle blbosti čas. No já někomu, kdo udělá fakt hustý trik, tak dám 1000 korun. Mám je tady v tom chyblíku, koukej. Já vím, že tady máte 1000 korun a vy chcete vidět nějaký hustý trik, jo? Co bych jí tak mohl ukázat? Jo, koukněte se, umím třeba tohle. What? Pah! Deadpool! Bylo to hustý? Ne, to nebylo. Tohle ty peníze nedostaneš. Ty trapný Lego panáku. Já jsem trapný Lego panák, jo? Tak já vám teda ukážu trik. Koukněte se. Bam! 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 A vezmu si ty prachy sám. O můj bože, nemusím vás o nic doprošovat. Já jsem Lego Deadpool, jo? Nejsem žádný božek stavitel. Tohle by božek stavitel nedokázal. To bylo hustý. Tak a já si můžu vzít moje peníze. A mám 1000 korun. Že bych měl na další oblek. Hele, co jsem tu právě viděl? Ty jsi tam zmlátil nějakou paní a vzal si prachy. Tohle ti jen tak neprojde. Musíme si to vyřídit. Klidu, pane policajt, klidu, pane policajt, nechcete vidět spíš nějaký hustý trik? Jaký trik? No, tenhle, bam! No nic, já rychle zdrám pryč, než to zvedne. Už mám peníze na další. Dobrý den, vítejte zpátky, pane Deadpoola. Dobrý den, tak já jsem tady zpátky a aktuálně už mám 1000 korun. Můžu si dovolit tady ten oblek, co je tady v té krabici? Nebo tady tenhle, ten se mi taky líbí. Za 1000 korun si můžete dovolit tento nalevo. Dobře, tak já se chci koupit. No mě to náramně sluší, i když počkat, teď mě došlo, že tohle není Deadpool, ale Deadpoolic. Já jsem holka. Každopádně podle mě budou mít lidi mnohem víc radši než Wolverina. Mám takovýhle hezký blondětý vlasy a takovou vysportovanou postavu, to určitě vyjde. Já se toho Wolverina nebojím. Prostě přijdu na to pódium a řeknu, ať mě tam pustí, že já jsem ta nejoblíbenější postava z filmu Deadpool a Wolverine. On tam dělá nějaký trapný tanec, co je ubohý. Koukejte se na mě, jak to rozjíždím.
Hele, moc to tady nerozjíždí, protože já Deadpoolice budu hlavní postavou dalšího filmu Deadpool a Wolverine. Jsem mnohem hezčí, než ty lidi mě mají radši. Tyže seš hezčí, kdybych si měl vybrat, jestli dám pusu Skibidi Záchodňákovi, anebo tobě, tak zvolím Skibidi Toilet. On je tak vtipnej, Deadpoole, jeď! On je tak vtipnej! On je tak vtipnej, Wolverine, jeď! Hahaha, to má dobrý Wolverine! Wolverine, do toho! Wolverine, miluju tě, ona smrdí! Vidíš, ty hnusná Deadpoolice. Cože, tak toho asi stačit ještě nebude. Potřebuju lepší obleky, ale musím sehnat prachy a myslím, že to bude stačit. Napadlo mě, že bych si začal vybrat peníze do banky, ale já vlastně nemám ani korunu. Já jsem úplně bez peněz. Tak tohle bude ještě hodně složitý. Sakra, rychle zdrhám pryč. Ukradl jsem z banky strašně moc peněz, ale potřebuju auto. Ne, oni mě asi odtáhli. Jak se tady dostanu pryč za chvilku, tady budu podobat. Proč tady houká ten alarm? Ty jsi jako vykradl banku. Nazdar, slečno. Vykradl jsem banku a jestli mi pomůžeš sehnat auto, tak ti dám polovinu peněz, co jsem ukradl, což je 50 000 pro tebe a 50 000 pro mě. 50 000, to by bylo asi na další Deadpoolovský oblek, to by bylo docela cool, i když nevím, jestli chci pomáhat nějakému padouchovi. A slečno, potom spolu můžeme zjet na dovolenou, mňau, mňau. To si ještě rozmyslím, nevím, jestli s tebou chci na dovolenou, každopádně to auto. Já vlastně mám super schopnost, že se dokážu v auto proměnit. Tak a už jsem Deadpoolovský auto, co na mě říkáš, docela dobrý, ne? Jako vypadáš dobře, ale není to trošku divný tebou jet, když jsi člověk a chtěl bych s tebou jet na dovču, co, kočko? Tady je, rychle, chyťte! Nesmí utéct! Tak ať už to je divný nebo nemusíme rychle jet, protože po nás jdou polnové, můj bože, odjíždíme, startuj! A mám řídit já nebo budeš řídit ty? Já nevím, ty jsi holka, umíš řídit. Já jsem kluk, jenom mám prostě hořičí Deadpoolovský oblek. Okej, tak já to řízení klidně nechám na tobě. Jdu po nás hodně poldové nebo málo, já nic nevidím, že by ty tady nějaký byly. Musím nás jakoby setřást od policej, tu po nás je dokonce armáda. Jo, tak ukradl jsem prachy rovnou z banky a zabil jsem tak 10 lidí, takže to není vůbec lehký. Jako já to nějak dokážu nás bavit jak armády, tak poldu, ale bude to trošku těžký, ale jo, to nějak zvládnem. Musíme prostě odejít někam trošku mimo město, kde po nás tak nepůjdou a bude to v klidu. Tak, tady po nás nikdo nejde. No a co to rande, Deadpoolice? Myslíš, že by to šlo? Žádný rande nebude, kolikrát ti to mám říkat, že na s tebou na rande nejdu, chci jenom svoje peníze. A teď po nás jdu zrovna poldové, také sejmu. Nechci, aby mi to auto úplně zničili, protože když ničí to auto, tak ničí i moje tělo a docela to dost bolí. Kam bych mohl teď? O můj bože, armáda! Tak tady zdrhnu nahoru a tam mi snad dáte moje prachy. Teď budu za chvilku ven z města, tak je tady nějak setřásnu. Tady to projedu a myslím si, že bych je mohl mít z krku. O můj bože, tady je taky další polda, já si ze mě srandu. Rychle to tady projedu a teď skočím pryč ze silnice. Vůbec neví, kde jsem. Schovám se tady pod mostem. Můžeš vystupovat, už po nás nejdou. Dobře. A kde seš ty? Tebe to nevidím. Já jsem tady. Au, trošku mě bolí záda a ruce. A nemusí do mě tolik narážet. Tak naval ty prachy, říkal z 50 000. Tady to je. A co ta dovolená? Myslíš, že by to šlo? Nebo pusinka, co tak jsme to spolu zvládli? Hele, žádnou pusinku ti fakt dávat nebudu. Jdu si koupit další oblek. Zdravíčko, zase tady. Jasně, že jsem tady, viděl jsem 50 000 korun, což už nejsou vůbec malý peníze. Jaký oblek si můžu koupit teď? Tady tenhle rovnou za mnou, koukej, jak je luxusní. Okej, to vypadá mega hustě. Si to vůbec nevím, co za Deadpoolovský oblek to je, ale beru ho. Jako vypadám strašně namakaně. Na to, že jsem Deadpool, tak mám hrozně velký svaly a mám bodáky. Tohle podle mě nějaký Deadpool, co je zároveň třeba rytíř nebo tak něco. Ale potřebuje ještě trošku větší svaly, protože Wolverine má pořád víc a víc peněz než já. Tady je bankomat, ale si žádný peníze vybrat nemůžu, protože nemám ani korunu. Hej, slyšel jsem ten soutěž, jaký pořádá Hulk, o těch 100 000 korun. Jo, 100 000 korun, ale já nevím, jestli Hulka dokážu porazit. Koukej na to, jak mám tenkou ruku. To by asi nešlo, no. co to povídají, soutěž o 100 000 korun? 100 000 korun by se mi hodilo. Můžu se ptat, o čem se bavíte? No, Hulk pořádá takovou soutěž, že když dáš větší ránu než on, tak vyhraješ to tásu. Moc nevím, jak to je. Koukni se do televize, hraje to tam pořád. A hraje to pořád v televizi. O můj bože, kde se může dívat na televizi? Není tady třeba otevřeno, není tady televize. Sakra, tady je zavřeno. Já si to rychle potřebuji někam pustit, protože si můžu vyhrát prachy proti Hulkovi, tak jdu do toho. Tady je. Jako asi bych si měl dát kafe, ale to se mi moc platit nechce. Pane Hulku, opravdu si myslíte, že vás nikdo neporazí?
Já vím, že ne. Jsem ten nejsilnější Hulk. Hulk zlobit. 100 000 korun nikomu nedám a nikdo nezmáše tlačítko silněji než já. Hulk zlobit. 100 000 pro věrce, zde na stole. Silnější ranu než Hulk, takže ta soutěž probíhá asi tady. Dobrý den, já bych se chtěl zúčastnit té soutěže, že se bouchne do tlačítka a získám větší skóre než Hulk, jsem silnější. Dobře, pane, tak já vám vysvětlím pravidla tady. Pane Hulku, ustupte kousek, tady je tlačítko, do kterého musíte bouchnout a musí vám to ukázat větší skóre než Hulkovi. Hulk začíná, vy ho musíte překonat, nikdo ho zatím nepřekonal, když ho překonáte, dostanete všechny tyhle peníze. Hulk zlobit, Hulk naštvaný, že někdo si na něj dovolí. Lídečku, jo? Hulk hodně zlobit. Hulk jí dát rána. Rá, 1 500 000. Ha, ha, ha. Hulk nejlepší. Tak to mě zajímá, jestli dokážete překonat pana Hulka. To je jasný, že to dokážu. Tak přijdu sem a dám pořádnou... bambo! Au, moje ruka! Kolik to tam ukáže? 1 600 000! Já jsem ho porazil! Let's go! Můžu si vzít ty peníze? Oh, gratuluju, gratuluju, jste první, kdo to dokázal! Peníze jsou vaše! Jo, jsou moje, tak? A já si jdu koupit novej oblek! To jsou nejrychle vydělaný peníze, co jsem kdy vydělal! Hulk hodně zlobit! Tohle se Hulkovi nedělá. Hele ty, nevím, co jsi zač. Hned stůj, my si spolu muset něco vyřídit. Tvoje svaly být o dost menší než moje svaly. No a co si muset vyřídit? Nauč se mluvit, hele, já jsem ty peníze prostě vyhrál, peníze jsou moje, jo? A nechci se s tebou rvat, nebo tak, já potřebuji ty peníze jít utratit. Ty nejdu tratit ty peníze, ty se jít se mnou rvat! S tebou jej, hele, já nevím, jestli tě dokážu porazit, hele, Hulku, klídek, prostě jsem tě porazil, tak se s tím smíř! Hulk, hodně zlobit! Ty stát, co ty mi udělat? Ha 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 ha. Auto bolí, jak ty peníze mám, ale ať už mě nechá, můžu už jít. Ty nikam nejít. Ra, ty být slabý, hodně slabý. Ha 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 ha. Tak už si běž ty důle. A se uklidnit. Ha ha. Tohle bolelo. Oh yeah, mám 100 000, jsem frajer. Oh yeah, na jaký oblek teď mám? Oh, zdravíčko, pane, teď máte na speciálního policejního Deadpoola. Dobře, vemte si moje prachy a já si ho jdu vzít. To vypadá hustě a má cool klobouk. Teď si všichni už na 100% vyberou mě. Jako teď vypadám tak milionkrát líp než Wolverine. On nemá ani klobouk a není to policajt, nemá takovýhle hustý obušky. Jo, já budu ten nejlepší Deadpool na světě. Takže dámy a pánové, hvězda dalšího filmu Deadpool a Wolverine právě přišla. Dobrý den, slečno. Ohni, nevidím na Wolverina. Co? Dobrý den, slečno, co vy, líbím se vám? Padej pryč! Dobře, tak asi mě mají radši kluci než holky. Pane, taky máte rád tak Deadpoola, mě? Padej pryč! Tak jo, Wolverine, já jsem tvoje konkurence, já budu hlavní hvězda nového filmu. No a já bych vám chtěl říct, že chodím kadit 3x denně, ráno, večera, odpoledne a nejradši mám cheeseburger, protože žlutý jako já a banány, haha. On mě úplně ignoruje, všichni úplně ignoruje, já jsem dostal totální ignor, to není možný, potřebuji ještě lepší oblek, mal jsem to zakřikl. A já, když jsem policej, tak bych mal udělat hodně dobrou věc a to je to, že vykradu tenhle barák. Policie to nebude nikdo podezřívat z toho, že krade, takže já sem nenápadně půjdu tak a potřebuju najít nějaký cennosti, ideálně zlato nebo prachy, prostě cokoliv, co najdu a pak to prodám. Jak sem dostanu dovnitř, tady je to zavřený, počkat, tady jsou otevřený dveře. Oh, paráda, jakýkoliv cennosti beru, takže co bych mohl vzít jako první? Jako první beru určitě televize, super, co bych mohl vzít dál? Nějaký penízky, nejsou tady někde nějaký penízky, že televize není zase sama o sobě až tak drahá. No tak, tady dole nějaký trezor třeba s penězma, není tady něco, doufám, že sem nikdo nepřijde, protože sem někdo přijde, tak budu mít docela malér. No tak, potřebuju prachy, tady je samý bordel. Co je stále té krabice? Wow, tady jsou cihličky zlatá, pojďte nenápadně do mé kapsičky. A po celým dnu jsem konečně doma z práce, já se tak těším, až se natáhnu v posteli, protože jsem celý den na tvrdě pracoval.
Pane, co teď děláte? A sakra, co mám říct, počkat, ne, já jsem vlastně od policie, já jsem policejní Deadpool. Dobrý den, pane, tady policie, pane! Dopustil jsem se něčeho špatného. Pane, já jsem od policie, pane! Hned mě ukažte, jaké máte cennosti v domě, pane, nebo budete muset jít do vězení. Cennosti, tak pojďte za mnou. Já už jdu. Tady tahle diamantová socha, to je asi nejdražší, co tady mám, a ještě moje auto. Ta diamantová socha, no já ji musím prověřit, jestli není kradená, takže já si teď vezmu na policejní stanici na zkoumání, jo? Dobře, hlavně nechci do vězení. A ještě nějaký další cennosti máte, třeba auto? Jo, auto nemáte, abych ho taky otestoval, abych mu udělal kontrolu pneumatika, tak abyste se někde nevyboural. Jo, to mám nahoře, chcete klíče? Jo, dejte mi klíče, to bude asi nejlepší. Tady, prosím. Tak jo, tak sloužím zákonu a zákonu zdar, nebo jak se to říká. Já rychle zdrám pryč. Vezmu si ještě auto a uvidíme, kolik mi to vynese peněz. Mám televizi, zlato, pak mám ještě diamantovou sošku. A on parkuje tady a ještě tohle luxusní fáro. Rychle jdu pryč, než něco zjistí. Tak jsem tady s 1 000 000 korun. Jaký oblek si můžu koupit? Tady ten záhadnej, na to se ještě nemám, že? Ne, ten stojí 100 000 000 korun a máte na tento úžasný oblek. Tak jo, tak já se jdu koupit. Jako vypadá docela úžasně. Tohle už musí vít, když vypadám skoro jako Wolverine, mám svaly, není mi vidět obličej, jako já nevím, co více lidi můžou přát, hlavně si věřit, prostě tam přijdu a řeknu všem, že já jsem nová hvězda toho filmu a že mě musí mít radši než Wolverina. Deadpool přichází na podium. Wolverine, padej, lidi tady chtějí jenom mě, o tebe nikdo nemá zájem, ty. Hnusnej, žlutej, brouku, včelko, nebo čmeláku, ho? Co si o sobě jako myslíš? Dobře jsem mu dal, že jo? Pojď mi dát pusu, Wolverine! Tak jo. Proč já si vždycky věřím a pak to nevíde? Musím co nejrychleji sehnat 100 milionů. I kdybych měl dělat nějaký věci, co dělají padouši, je mi to jedno. Já budu hvězdou dalšího filmu a Wolverinovi ukážu, co proto. Nikdo jiný než hlavní padouch Mysterio mi asi nemůže pomoct, ale jako normální práci 100 milionů korun. Na ten nejlepší oblek prostě nevydělám. Ahoj, já jsem Deadpool a neměl bys pro mě nějakou práci. Ty na to musíš být asi hodně špatně, když jsi za padouchem jako jsem já. Hele, potřebuju prachy, potřebuju 100 milionů korun. Udělám úplně cokoliv, jo. Potřebuju to na ten nejlepší Deadpoolovský oblek, co existuje, aby se mi Wolverine pořád nesmál. Neměl bys tam pro mě nějakou práci? Ha. Za 100 milionů korun to nejsou vůbec malý peníze, ale udělal jsi dobře, že šel za mnou. Něco bych tam měl. A o co se teda jedná? Já udělám úplně cokoliv, fakt, jako je mi to jedno, klidně i tu nejvíc padoušskou věc. Hlavně mi dej ty prachy. Potřebuju, aby zabil z Ironmana. Protože ten bohatej robůtek mi už leze na nervy. Myslíš, že to dokážeš? Zabít Ironmana? Jako já jsem Deadpool a já zrovna s Ironmanem jako nemám mezi sebou nenávist, ale fakt mi za to dáš ty peníze. Jasně, že jo. Fajn, tak já jdu do toho. Budu za chvilku tady. Podle toho, co vím, tak Iron Man šel právě na úřad řešit nějaký blbosti, protože on vydělával strašně moc peněz, takže pořád něco řeší a napadlo mě, že bych ukradl nějaký auto, vyjel bych s ním na střechu a prostě by mu to auto spadlo přímo na hlavu a zabilo by ho to. Když by to prostě co nejmín čekal, takže já tady ukradnu nějakou káru, vyjedu tím rychle na střechu a hodím mu to přímo na hlavu. Padej! Já mám na práci důležitý věci, díky. Auto tady mám připravený a teď už mi ho zbývá jenom hodit. Tak, všechny věci jsem vyřešil a můžu jít domů. To bude ale cesta, nebo že bych tam letěl. Nebo padu autobusem. A to je nějaký těžší, než jsem si myslel. Jo. Doufám, že mu to spadlo na hlavu. Jak to, že už je tam? Ty, to bylo ofus. Dneska tady padají auta. Co to je za den? Jak to, že jako tohle nevyšlo? Budu asi muset sledovat a něco vymyslet. Hloupý Iron Man. Je chytřejší, než jsem si myslel. Tak a teď si zajdu nakoupit nějaký potraviny na benzínku, ať mám co jíst. Dobrý den. Pane Iron Man, já jsem váš největší fanoušek. Jo, tak to jsem moc rád. Já si jdu koupit nějakého tuňáka, ať mám na snídani. Oh.
on šel zrovna na benzínku. Dostal jsem geniální nápad. Vezmu si nějaký bomby a všude je tady dám. Ten výbuch bude úplně extrémní. Vzhledem k tomu, že jsme na benzínce, tak tady vybouchne jak ten benzín, tak i ty bomby a toho Ironmana to snad zabije, protože já ho potřebuji určitě zabít. Já nechci, aby žil, protože mi fakt leze na nervy. A když zemře, tak budu mít peníze na ten nejlepší oblek. Tak, takhle by to nějak mohlo stačit. A já se půjdu rychle někam schovat, protože nechci, aby se mi něco stalo. Tak. Tak jo, moc děkuji za nákup a nastal čas odejít. Mně se dneska tak daří. Tak a teď to musím odpálit. Bum! Oho! Doufám, že chcípnu. Ironmane, žiješ? Ironmane, no tak. Ne, já umírám. Ne. Ho. Ironman je mrtvej, kde jsou moje peníze? 100 milionů, že? Odvedl si dobrou práci. Ha. Tady máš 100 milionů korun. A ještě ti dávám like a odběr. Protože jsi odvedl šlechetnou službu z Ludetpůla. No, to jsem úplně nechtěl. A jsem tady s penězma. Gratuluju, za 100 milionů korun si můžete koupit tento balíček, kde je ten nejdražší Deadpoolovský oblek na světě. Tak si vemte moje prachy. Wow, tak tenhle oblek je mega nadupadej. S tímhle oblekem Wolverina určitě porazíme, všichni budou mít radši mě. Ha! Oproti mě Wolverine takový malý mravenec. Já jsem namakaný jako Hulk, ale jinak jsem cool jako Deadpool. Takže nazdar lidi, přišel frajer. Deadpool do města. Wolverine, už ti to tady skončilo, ta tvoje popularita. Teď tady budu nejpopulárnějším já. On vypadá hustě. Jo, Deadpool. Deadpool je nejlepší. Fuj, už mi nedávej tu pusu, Wolverine, mně se líbí Deadpool. Co, jak jako Deadpool? Co jsi to ze sebou udělal, víš co? Vyzývám tě na souboj o to, kdo si zahraje v dalším filmu Wolverine a Deadpool hlavní role. Jsi připravený? Jasně, že jsem připravený, tě zničím jak nic. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Pojď sem. Ha, bam. Ty tak dostáváš, nube. Chcípni. Už ti to stačí, ha. Nebo chceš ještě dostat, když už tě ani nevidím, jsi zatlučený v zemi. Dobře, Deadpoole, já se vzdávám. Tak jo, ha. Doufám, že ti to stačilo. Vyhrál jsi. Lidi, vaše nejoblíbenější postava Deadpool. Jo. A chcete, aby Deadpool byl hlavní postavou v novém Deadpool a Wolverine filmu? Jo. Jasně, že jo. Takže tady moje práce končí. A vy nakupujete na bohaže.cz.